Čau lidi, takže tady mě máte. Vykuřte si, protože se asi poseru. Počkej, jak to mám piču zmenšit, vole. Jo, a už jedem, no, ty vole, no to bude, piču. Počkej, kde to je? Tady je plot posranej, takže jdeme tam, no. Sprintujem. Rychle, rychle. Piču. To je, vole, kde je nějaký piču strom, vole. O, tam je nějaká pičovina. Tam půjdem, dokud to nebude někde Slenderman. Čiže ten čurák tady na mě někde vybavne, tak jsem to v hajzlu, mi vleze do oken, vole. Čo? Škurňa. Follows. Čo? Tady někde je. Čo? Čo? Já budu prostě furt rovně. Čo? Ne, tam je plot, vole. Kurva, tady je cesta, živa. Čo ne, vole? Pičo, on tam je bez tak. Ka? Pičo, je na stromě, ne? Ale to není on. Piče, vole. Sprint. Rychle, vole, já budu sprintovat normálně. Já jsem pozoril, čo, vole. Takový hnusný zvuk úplně. Tam je, dívejte, on je tam. To je šulin. Čo nečumhaj, zle. Furt je tam. Takže co se to děje? Člověký jeblí úplně. Já se na něj chci dívat, to bude taky sexy. Pičo, on tady byl vedle mě, vole, prostě. Prostě jsem to viděl, ne? Pičo. Protože on tam není ten kokot. Pičo, se rozbrčí. Ty pičo. Pičo, proč se to tak kurva seká, vole? Pičo, dík. Teď mu nestínu ani utíct, pičo. Z toho seká jak kokot. Pičo, vole. Tam je nějaký sexy barák, tam jdem, prostě jdem tam. Nebudu se bát, sice vím, že tady bude, ale prostě jako to v píči, aspoň nebudu si mít natáčet. Že jestli budete chtít dalšího Slendermana nějakýho jinýho, tak jsem to v píči. O, tak sekání, jo, to půjdu. Ne, víte co, já tam prostě půjdu. A tam ten díl ukončím, brzdě, ne. To je hnus. Ne! Čo? Tam je ten kokot, já to vím. Tady bude chcat. Pičo. Ne. To je v prdeli. Kurva, proběhni to, proběhneš to, ty kokoteva. Pičo. Čo? Tak po něm. Jdu tam. Čo, nedívám se, jdu tam. Piče, co to je na tom stropě, vole, taky to vidíte, tako, jakoby, kdyby to padalo. Čo, nedívej se tam, ty kokote! Jak tož tam pičo zase není? Je. Pičo není, vole! To je prdeli. Že před jsem stávala a nemusím točit Slendermana, to je úplně vole.
Vole, pičo, jdem tam. A nebojím se, vole. Pičo, bojím. Ale sprint! Pičo, vole. No furt není. Kdy nějak, třeba je za mnou. Tak se tam kouknem. Pičo! On tam nikde není, prostě! Pičo, ne! Víte co? Já začnu natáčet, až tam fakt jakože někde bude, protože mě to bez něho nebaví. A jsem posraný, takže jakože čauky mňauky.